Vlk vytáhne z řeky několikakilového lososa. Překvapuje mě, s jakou lehkostí a mrštností loví. Přirozenost tohoto chování pro vlka se mi zdá evidentní. Vytáhne lososa na břeh, ale předtím mu ještě ukousne hlavu. Jeden, dva, tři lososy během několika minut. Pro tohoto vlka je to jako hra. To ale není vše. Rybaří dokonce i mláďata. Běhají z řeky na břeh a hned zase zpátky. A chycené ryby nechávají na pláži. Konečně vidím, jak napodobují své rodiče a jak se zdokonalují. A teď chycené ryby spořádají. Něco mě na tom však fascinuje. Zdá se, že mláďata i dospělí vlci jedí jen rybí hlavy a těla ryb nechávají být. Má to nějaký důvod? Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.